Brno. Město, které dýchá historií, vášní a ledem. Kometa není jen hokejový klub, je to srdce města, které bije pro své hráče i fanoušky už desítky let. Připravte se na příběh o slávě, pádech a návratech. Příběh, který napsala Kometa Brno. Vše začalo v roce 1953. Tehdy klub vznikl i pod názvem Rudá hvězda Brno. V 50. a 60. letech ovládl československý hokej a získal 11 titulů, víc než kdokoliv jiný. Ale každá legenda zažívá i těžké chvíle. V 90. letech klub upadl a dokonce spadl do první ligy. Množství nevěřili, že klub se vrátí na vrchol. Roky 2017 a 2018 dvojnásobný sen se stal skutečností. Kometa ovládla extraligu a po 50 letech opět pozvedla mistrovský pohár. Kometa nejsou jen hráči na ledě, je to obrovská rodina od masérů a kustodů, přes trenéry až po vás, fanoušky. Jezdím na Kometu už 20 let, je to srdeční záležitost, hrdost, emoce, modrobílá krev, to je Kometa. Dnes Kometa patří mezi největší hokejové značky v Česku. Má silné jádro hráčů, mládežnický systém a obrovské zázemí. Budoucnost píší noví hrdinové. Nebo někdo úplně nový. Kometa bude bojovat vždycky dál. Ale Kometa se nevzdala. Díky fanouškům, novému vedení a tvrdé práci se vrátila. V roce 2012 byla zpět mezi elitou a pak to vše přišlo, jak to všichni moc dobře známe. Mistrovský titul, který byl letos a mnoho dalších úspěchů. Proto si myslím, že Kometa bude navždy jeden z nejlepších a nejúspěšnějších klubů v České republice. Děkuji, že jste tohle video dodívali až sem a budu rád za odběr, like a přesdílení na kámoše a tak dále. Díky a uvidíme se v dalším videu.